Ahoj lidi, tady a Stáňa. Ahoj. A dneska slavíme 10letý výročí našeho vztahu. Pusu? Už. 10 let a naposledy, když jsme jeli na Matějskou, tak jsme slavili... 5 let. Co to bylo? Já mám tady opar, tak jsem... Naposledy jsme na Matějský byli, když jsme slavili výročí 5letý, teďkonc po 5 letech, kámo, ten čas tak letí, to je magořina. Slavíme 10 let a rozhodli jsme se opět jet na Matějskou, zkusit nějaký nebezpečný atrakce, co myslíš? Ne, jenom řekl, je krásně, že se můžeme tam užít. Aha, tak to stačí, ale vím... Já chci takový ten hezký výročí, kde máš balonky, váta, romantika, světýlka, tohle, ne ty vole, ty tvý atrakce. Já vám rovnou říkám, připravte se na to, že pochopíte, proč není dobrý být známý nebo slavný. Jo. Proč to nebude dobrý? Zjistíte na Matějský o něco dál, takže pokud se vám video bude líbit, tak... Dávejte lajky, zvoneček odebírejte, ať víte, že tady vydal nové video a samozřejmě já taky budu točit vlog. A doufám, že nám stačí tohle kilčo, kvalitní stovka, česká, 100 koruna, no, stačí na Matějskou? Jo, na jednu atrakce pro jednýho. OK, tak nic, tak... To si moc dneska neužijem. Tak ty kouzlový kapsa už nic nemáš? Mám prachy dneska, tohle všechno utratíme lidi. Rozbil jsem prasátko a tohle by mělo dneska bohatě stačit na Matějskou. Nechceš mi to radši dát jako dárek k výročí? To nejsou ty svíčky, balónky a romantika, takže ne. To je lepší. Tak jo, jedeme na Matějskou, hurá. Ona by furt chtěla ty peníze, to je hrozná zlatokopka. Já jsem nechtěla. Ty jsi mi praštěla se dveřma. Tak jsme dorazili na Matějskou a jenom slyším ten řev těch lidí a už se mi tam nechce. Matějská, na rozsvičku Apollo 13. Teď uvidíme, jak je to nebezpečný. To je rychlý, až se vidět. Kámo, čum, jak rychle letí. Já si tě tam neumím představit, podle mě to nezvládneš. Podle mě to nezvládneš, Stáňa, ne, to nedá. Dobrý den, dvakrát prosím. Hele, ten týpek ukazí, na mě se taky měl usmívat a říká, já tebe znám a já vytahuju peněženku a on to je dobrý. Takže jsem ušetřil 400 korun. Bacha na koule. Asi mám po mobilu. Úplně mám skříplý telefon tady. Jo, víc toho nebude, to je celá ochrana. Do prdele, kámo, to je vysoko jak debil. Hej, drž se a zavři bo... Ty kreten, to je pocit. Jo! Yes, líbí se ti to? A tohle se mi... Beko. Ty debile! Tohle se mi nelíbí. Hej, já se bojím, drž se. Čom na to? Posrali se? Tohle by měli zakázat! Ty voláš! Jsem si horší, kámo, já nevím. Tohle není dobrý! Já už zavřel oči a chci konec. Dejchej, Stáňo, dejchej! Jenom... Cože, ty žiješ? Ty vole! Já už ne, já... Kámo, koukejte, jak jsme vysoko. Takhle vysoko jsme. Bylo v pohodě? Ne, nebylo to v pohodě. Já už na nic nejdu. Ještě, že tady je to zábradlí. Ty krávo. Bora, nemáš zač. Ahoj. Můžu prosím fotku? Dobrý? Děkujeme. Ahoj, zamávej. Ahoj. Čau. Takže druhá atrakce bude trošku klidnější a půjdeme sem, hele. Další fotky. Pohodička. To je pohoda. Mě lítají tvoje vlasy do mojí pusy. Kámo. Ty vlasy si nějak upoutej k sobě. Ty vlasy prostě nechci žrát celý den. To už tak nechci, kámo. Konec. Yes. Co děláš? Živám se Matějskou. Jo? Mě se motá hlava.
se mnou? Je vážně katapultné, já jsem stará a mám dítě. Když se zabijem oba dva, tak bude sirotek. Když se zabiješ jenom ty, tak pořád bude mít matku, která je lepší než otec. Co? To je kombinace, kámo, mňam mňam. Tak se posereš. Já slyšel jenom kalhotky. Je už nemá. Tam vůbec nikdo není, čeká to na nás. Ne? Mně se vůbec, ale vůbec nelíbí, jak to převáčkou na mít tlustý stehna a to je má být bezpeka. Bezpečnost a bezpeka. Táňa dostala včera český občanství, ale český jí automaticky k tomu balíček češtiny nepřibalili. Já jsem studovala s Čechama na střední, tak byly hloupější než já. A to je co říct. Pozdravujeme bývalou Stáni třídu, ahoj. Já třeba, když jsem studovala s tobou na základce, taky jsi byl blbější než já. A končím. Na desetiletý výročí si můžeme dát desetiletýho padáka, ne? Ty krávo! Nějak blbě o žaludku. To chceš slyšet nad atrakcí. Chceš v pohodě? Já se to úplně užívám! Já jo, já taky jo. Proč si vždycky říkám? Chceš tak si dáme! Ne! Kámo, konec, prosím! Já už chápu, že je, proč jsem nešel? Jay se posere i na labuti. Fakt, ale on mi to říkal. Jo, vypni to. Už ne. Děláš si prdel. Já už nemám sílu se ani držet. Já už nechci. Konec. Příště se podívám, kam jdeme, fakt, ale. My jsme sem jenom vlezli, vůbec jsme nevěděli, kam jdeme. Ready? Hora. Tak dík. Jo. Já tam nejdu. Ty děláš prdel, ne? Pája s tobou půjde. Ahoj. Kamarád parkourista, kam potkali jsme se. Týpek u kasy. Hele, to seš ty, ten tady, že jo? A teď. Jo, ty to máš napsaný na triku, seš to ty. No a tady máš dva lístky zdarma a natoč mi tam hezký, pěkný video. Já si taky dva lístky zdarma. Musíš točit na YouTube. To je v pohodě, to dáme, hele. To dáme jak nic, to je v pohodě. Tak to je hustý! Jo! Yes! To je zážitek, kámo! Dobrý! Dobrý, Stáňo? Stáňo, dobrý? Stáňo! Cheers! Stáňo! Řekneš ahoj aspoň? Jo, to už je jenom koníčem. Hele, splác.
Díky, že jsi šla se mnou na to, i když jsi nechtěla. Jsi největší zlato! Dobrý. Zvládli jsme to. Díky. Jdeš, kámo, na Lipový. Tam musíš jít, tam dělej ti tam, to je Lipový, jak se vidě. Ten borec, co mi dával ty lístky, říkal, řekni ve videu, že to je nejlepší atrakce na Matějský. A ani kdyby mi ty lístky nedal, tak bych to stejně řekl, protože tohle je vrchol Matějský pouti. Tam se ukáže, jak velký máš koule. Yes. Tohle je atrakce pro mě, kámo, fotbalová atrakce. Hej, pájo, vsadíme se, kdo dá víc gólů. Kámo, nožky dva pět, tak si řekni. Začínám, jo. Já musím nastavit tlačku. Dobrý, já jsem rád. Víš, že tam je laťka, všim sis? Jo, toho prkna? Až teď. Jo, aha. To se nepočítá jako gol. Do nohy přímo, ne? Do nohy, nevadí. Je tam gol, máte jeden gol, kdo kope druhý. Já. To bylo moc hezký, první gol. To nebylo vůbec hezký, poněvadž ještě dva góly a... Nebo ještě jeden vlastně. Nedáš. Tak, krásný, já mám pocit, že platím pivo. No už vlastně jo. No to je náhoda. Jo, 3-3. Yes. Mám mega štěstí, říká pán od atrakce. Vyhrál jsem poslední balon, co tu máj. A Ariánka bude mít radost. Yes. Jdeme na to. Jo. Proč se mi to hejbe? Dobře, nedržím. Ty krávo! Je to dobrý? Pořídíme si to na zahradu. Dominik to nedal. Au, co děláš? Au, hej, nech toho. Tak teď jdeme sem, jo. A já jsem si dřív myslel, že to bude v pohodě, že to bude jednodušší než to Apollo 13, ale přijde mi to jako horší, protože tam jeden okamžik jste nahoře a zastavíte se hlavou vzhůru a čekáte. To se mi moc nechce, fakt ne. Kamo, to je pěkně hnucený. Pozdrav, ahoj. Díky. Na koule! Já jsem musel. Ty jsi musel, viď? To je práce. Jo, to je práce. To je práce lidem drtit koule. To je hodně práce, ale já si myslím, že věděl, proč to dělám. Jo, ale jo, jako když chceš na Matějskou, tak musíš koule nechat doma. Tak tě tady 100x skřípnou. 1000x tě skřípnou, protože jim jde o ty koule. Takhle by to mohlo být jako pořád. Představ si, že jsi vzhůru nohama úplně nahoře. Jo. To nechci. Vidíme. Takhle my vidíme, do prdele. Ty vole. Ty pičo. Dobrý. Prosím. Dobrý, v klidu. Dobrý je to. Jak to funguje? Co to je tohle, vidím? To napadlo se mu. Kdo to vymyslel, ten přístroj? Co? Děláš si prdel? Teď jsem vysel jenom na koulích. Metru nad zemí, metr nad zemí lítáš hlavou. Dobrý, žiješ? Jo, nežahaj na mě filmu. Co je? Dobrý. Dobrý? Jo. Prostě se mi klepou nohy, to je všechno. Jo? Ale teď jdeme do strašidelného zámku a už žádnou atrakci, prosím, žádnou. A pirátská loď, čeká na vás tady. Záleží, pojďte na pirátskou. Strašidelný zámek. Hej, ale se posedu, kámo. Teď víš, jaký jsem srab. Ježišmarja, proč? Wow, ani jednou jsem se nelek, ani jednou. A to jsem srab. Sračka. OK lidi, my moc doufáme se Stáňou, že se vám tohle videjko líbilo, pokud ano, dávejte lajky, určitě dejte odběr Stáni na kanále, dole v popisku máte odkaz na její kanál
a napište do komentáře, jaká atrakce se vám líbila ze všeho nejvíc a na jakou byste třeba vůbec nešli. Stáňo, povídej, Stáňo, povídej. Nejvíc líbilo Apollo. Jo? Jo, nejlepší. To byla ta první atrakce lidi a tam jsem v polovině se vypnul a už jsem chtěl konec. Já jsem čekal, že omdlím vyloženě prostě, že jako se vypnu a končím. Ale mega jsem vyřvaný prostě, nemám hlasivky vůbec a pozdravujte mámu, uvidíme se společně u dalších chlupatých videí. Můj merch najdete a stání merch a Newfiku merch na enjoythemovement.cz, dole v popisku první odkaz. Uvidíme se v létě na Tari Campu, tohle léto, příští léto, každý léto. Na Tari workshopy vás taky zvu, což je parkourový sraz s fanouškama po celé České republice. A opět budu jezdit od září za váma, tak jo, mějte se, ahoj, čus! Ahoj. Ahoj.